Dobrý večer. Včera jsme společně otevřeli předvolební speciály. Shlédnout jej můžete ten nejnovější zde. Tady mám tam záložku, tam shlídnete ten nejnovější předvolební speciál. Ale zpátky tomu dnešnímu. Dneska se společně podíváme na instituce Evropské unie. Tak pojďme na to, začínáme. Společné instituce Evropské unie vychází z zásad sdílení pravomoci, základním principu fungování Evropské unie. Jednotlivé orgány disponují pravomocemi, které dříve podléhaly kompetenci jednotlivých členských zemí. Jádlo tvoří 7 orgánů Evropské unie. Zbytek tvoří různé poradní, hospodářský a sociální výbor, výbor regionu a jiné instituce, jako například Evropský veřejný ochránce práv či Evropský inspektor ochrana údajů, či agentury a úřady. Ale pojďme se společně podívat na orgány Evropské unie. Ten základní orgán Evropské unie jsou vymezeni v článku 13 smlouvy Evropské unie. Patří mezi ně Evropský parlament, Evropská rada, Rada Evropské unie, Evropská komise, Soudní dvůr Evropské unie, Evropská centrální banka a Evropský účetní dvůr. My se v jednotlivých dílech následujících budeme právě zabírat každým jednotlivým orgánům, ale teď si to ve zkratce pojďme nějak představit. Základní rámec činnosti Evropského parlamentu je vymezen v ustanovení článku 14 smlouvy o Evropskou unii. Evropský parlament vykonává společně s Radou Evropské unie legislativní a rozpočtovou funkci. Skládá se ze zástupců občanů Evropské unie. Po posledním rozšíření Evropské unie o Chorvatsko čítá Evropský parlament 751 členů. Ve volbách v roce 2014 bylo zvoleno 751 poslanců. Členové Evropské unie jsou voleni na 5leté volební období ve všeobecním příměřích, tajných a svobodných volbách. Institucionální vymezení Evropské unie se pak nachází v článcích 223 až 234 smlouvy o fungování Evropské unie. Sídlem Evropské unie je Štrasburk, ale parlament zasedá také v Rucembursku či v Bruselu. Po Brexitu se počet europoslanců snížil ze 751 na 705. 46 ze 73 křesel, které dosud patřilo Spojenému království, se zamrazilo pro případné další rozšíření Evropské unie. 27 zbývajících křesel se rozdělilo mezi 14 jiných členských států. Evropská unie združuje největší představitele Evropské unie a představuje nejvyšší úroveň politické spolupráce mezi zeměmi Evropské unie. Evropská rada se stává z oficiálních hlav státu, předsedů vlád, členských států, předsedy Evropské rady a předsedy Evropské komise a vysokého představitele pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku. Ty dohromady na jejich půdě vytváří společný politický program Evropské unie. Rozhoduje o celkovém směřování Evropské unie a jejich nejzávažnějších politických a ekonomických prioritách. Zabývá se nejsložitějšími a nejcitlivějšími otázkami, včetně společné zahraniční a bezpečnostní politiky. Nominuje také kandidáty do významných funkcí Evropské unie, například na pozici Evropské komisi. Vymezuje tak směry, kterými se má Evropská unie ubírat. Evropská rada však neschvaluje právní předpisy. Lisabonská smlouva ustanovila takzvaně stálého předsedu Evropské rady, kterým svolává a řídí zasedání rady obvykle čtyřikrát ročně.
Starý předseda je volen na 2,5 roku a zastupuje Evropskou unii na nejrůznějších okolním světem. Prvním předsedou byl Herman Van Rompuy. Od prosince 2019 úřad zastává bývalý belgický premiér Charles Michel. Evropská rada ve většině případů rozhoduje na základě konsensu. V některých případech ale vyžadovalo jednotlivým rozhodnutím nebo kvalifikovaná většina. Hlasovacím právem disponuje jen hlavy státu a předsedové vlád. Evropská komise sleduje zájmy Evropské unie jako celku. Vytváří tak protiváhu zájmům jednotlivých členských států reprezentovatelným zejména Radou Evropské unie. Je výkonným orgánem Evropské unie a navrhuje a vymáhá dodržování právních předpisů a provádění politiky Evropské unie. Komise je jedinou institucí, která má právo iniciovat legislativní návrhy, vypracovává rozpočet Evropské unie a kontroluje jeho plnění. Dále dohlíží na prosazování práv Evropské unie a nakládá s finančními prostředky Evropské unie ve členských státech a na dodržování základních smluv Evropské unie. Komise má na starosti reprezentaci unie při mezinárodních jednáních, včetně práv sjednání dohod s třemi státy. Komise je stálým orgánem a skládá se z jednotlivých komisařů pro příslušné rezorty a předsedy komise. Na základě smlouvy z NINC má každá země jednoho komisaře. V současnosti je jich 28. Předsedkyní komise je od prosince 2019 německá politička Ursula von der Leyenová. Předseda komise volí většinou svým členům Evropský parlament. Na základě návrhu členských států si poté předseda vybírá jednotlivé komisaře a místopředsedy. Přestože jsou komisaři nominováni členskými státy Evropské unie, nesmějí k zájmům jednotlivých zemí přihlížet. Evropská komise má 5leté funkční období. Rozhodnutím schvaluje Evropská komise na základě prostě většiny hlasů. V praxi se však častěji používá konsenzus. Sídlo má v Bruselu. Soudní dvůr Evropské unie dbá na jednotlivý výklad evropského práva. Zajišťuje stejný výklad a uplatňování práv Evropské unie ve všech členských státech. Dohlíží na to, aby země a orgány Evropské unie dodržovaly unijní právní předpisy a urovnává právní spory mezi jednotlivými státy a institucemi Evropské unie. Má sídlo v Lucemburku. Evropská centrální banka se sídlem ve Frankfurtu nad Mohanem, která spolu s národními centrálami banky tvoří evropským systémem centrálních bank, je měnovou bankou pro eurozónu. Hlavním úkolem ECB je spravovat jednotlivou měnu eura, udržovat stabilní ceny a vykonávat hospodářskou a měnovou politiku Evropské unie. Předsedou Evropské centrální banky je od roku 2019 Christine Lagarde. Evropský účetní dvůr kontroluje hospodaření Unie. Má sídlo v Lucembursku. Tak, no jak už jsem na začátku říkal, tak my si všechny, nebo některé ty hlavní instituce představíme. Ale to až příště. Zatím jsme si představili jen tak, no, jen tak jako letmo etmo, ale v jednotlivých dělech si budeme věnovat určitě více. Sledujte také moje sociální sítě, nezapomeňte, že před vámi speciál vychází každý všední den, nebo spíš večer, a to v 18.30 konkrétně. A já už se nás budu těšit od toho dalšího opět zítra, tak pěkně večer a opět zítra na viděnou.